Dobrý den, vážení diváci, dovolte mi, abych vás přivítal ke sledování dalšího dílu Rosického videozpravodaje z prostředí našeho Rosického zámku. Tento díl bude obsahovat pozvání na spoustu zajímavých akcí, budete se mít na co těšit. Z tohoto místa na prvním nádvoří zámku bych vás rád pozval k akci, která se bude konat v sobotu 6. června a nese název Se lvem na čepici. Letos to bude již 3. ročník. Smyslem a odkazem této akce je připomenout roli a účast občanů Rosicka na bojích jak na západní, tak na východní frontě v době druhé světové války, anebo prostě jen odkaz občanů, kteří v té době v protektorátu žili a nepoddali se okolnostem. Na této akci budete moci vidět velký vojenský tábor, bude otevřena četnická stanice, bude probíhat přehlídka prvorepublikové módy, k tomu všemu bude bohatý doprovodní program, budou také aktivní ukázky vojenské techniky. Po celý den zde můžete navštívit velmi zajímavý program. Máte rádi knihy? Mluvíte rádi o čtení? Nebo si jen tak hrajete a tvoříte? Tak přijďte na Rosbook Fest, festival knih a setkávání, který rozzáří celý Rosický zámek. Dopolední program je určen primárně pro žáky základní školy. Každý ročník má svůj program přišitý přímo na míru. Odpoledne od 12:30 se zámek otevře široké veřejnosti a nabídne autorská čtení, besedy, workshopy, dílničky, ale taky bojové hry a závodění. Za hlavní hvězdu festivalu považují Miroslava Hlauča a jeho knihu Letnice. Nejmenším dětem přijde číst Doláková, Strnadová nebo Sedláčková. Ty starší potěší manžele Kouřilovi s knihou Jošt, Jan Tkáč se svým projektem Kroniky beskydských draků nebo Barbora Šídová s knihou Kristián a Kryštof. Ty nejstarší potěší Vojtěch Polanský nebo básnířka Katuna. 22. května na zámku v Rosicích. Těšíme se na vás. Jménem všech učitelů a zaměstnanců naší umělecké školy bych vás rád pozval na závěrečné setkání jak tohoto školního roku, tak také koncertní sezóny. Uskuteční se tak pod záštitou celostátního happeningu zvaného ZUŠ Open a rádi bychom použili ověřený model. To znamená, od 16 hodin pro vás budou připravené výtvarné dílny. Vezměte děti a přijďte sami vyzkoušet vaši kreativní tvorbu. Bude to ve třídě naší výtvarky na druhém nádvoří zámku. V průběhu celého odpoledne můžete také nahlédnout do Zámeckého kulturního centra, kde probíhá výstava všech děl v průběhu celého školního roku opět žáků výtvarného oboru a v 17 hodin začne hlavní program na prvním nádvoří. Na pódiu se nám představí různé nástroje, soubory, instrumenty, zaspívají nám 2 sbory a také se k nám přidají tanečnice. Rádi bychom takto společně zakončili krásný školní rok, za který moc děkujeme. A pokud byste věděli o někom, kdo by měl zájem se přidat do našich řad, tak v polovině června proběhne přijímací řízení, na které třeba se přihlásit přes webové stránky. Vysvědčení budeme rozdávat tak jako vždycky společně se základní školou a na všechny se moc a moc těšíme. Dovolte mi tento díl videozpravodaje uzavřít pozvánkou na slavnostní otevření koupaliště Zátoka. Budeme moc rádi, když společně s námi se přijdete podívat na novou významnou atrakci, kterou Rosice nabízejí. A co nejvíce si jej společně užijeme. Začínáme 23. května ve 14 hodin a moc se na vás těšíme.